Dobrý den. Dobrý den. Dneska po dlouhé době jsme na Geogestru. Vybrala se to sama Maja. No, to no, určitě budu litovat. Jako že na Geogestru, na vesnicích a městech, my jsme byli nedávno. Jo, to je pravda. Ale přímo jako Lukášovu mapu, tak jsme nehráli velmi dlouho. Lukáši, kolik je tam teď? Je tam asi 9050 lokalit a jsem moc rád, že už to hrálo více jak 1000 lidí. No jo, tak dobrý. Jsem rád, že mapa slouží. No, 1000 lidí, to bude 1000 kliků. Ne, to jsou hry provedené. Fakt? No. Dobře. No tak jo, tak můžeme hrát. Takže dáváme play. A necháme 2,5 nebo dáme 2? Dej 2. Dobrý. Tak. Samozřejmě klasicky no, bylo správně. No move. Jo, už to vidím, vidím to. Tak, můžeme. Můžeme. Ježiš, no, to je hezký. To je hezký, no. Je tam nějaká barokní lhotka. Zvonička. Lhotka strážnice, je hele. Tohle není strážnice. Kokořín. Tak u kokořína je strážnice. Lhotka je u Prahy. Je kokořín. Střemy. Strážnice a kokořín. Je tam 3 kilometry od kokořína, jo. Kokořínek. Kokořín. Střednice. Když někde střednice. Nahoře. To bude 5 kilometrů tedy. Nevidím. Že by to byl jiný kokořín? Ne, ne, to nebude, protože to lhotka tam je na druhé straně. To je tady. Že se jede na lhotku. Hmm. Ale... Tak no, to může být, bude malý, že jo? Co ta kanina? Ta vypadá veliká. Počkej, ještě tady není něco. Vlastní výroba je pnávka zde, čokovíno, kavárna. Přibliž to ještě. Asi ne, no. Střednice, jak to je ke kostelu tady někde, pokud tam je? Možná je, možná není. No, moc nevypadá, že by tam byl vysoká. Tady kostel je, hele, a to já myslím, jestli tady. No, kde je teda ta strážnice? Jo, tady je, důmřeme se, hele. To no, už 17. Střednice, jo, strážnice tam byla vedle střednice. Fakt? Ale tady jde dole. Strážnice, jo, tady je strážnice. Tak hezký. Pěkný kostel. To je pěkný kraj. Tohle už tak pěkný nebude. Příčný práh. Plumlov u kostela. Plumlov, ten je někde... No já vím, no, někde u Olomouce. Jo. Tady je. Plumlov Bílina. Cože, tam bylo napsáno Bílina. Ne, ne, ne. Ale jako... Někde na kraji, no. Ještě se podívej tam, no. Koukáme se na severo, east je východ. Severo, východ. Severo. A koukáme se teda možná pryč. Možná pryč, no. Severo... Někam tam, tady? Tady nebo tady, no. Možná spíš tady? Ale těžko říct. Za 100 dolami. Tady jsou nějaký baráky. Penzion u Borůvky. Škoda, tam jsou rozvadiče. Jo, počkej, my koukáme. Tohle je výzva pro Dušana. Zdravíme Dušana. Tam ještě ale baráky nějaký jsou před náma. No je to tady, není to klasická křižovatka, ale je to nějaký jisté, že to tady není. Víš někde kostel? Ani ne. Tady je kostel, no. Balkán. Tady taky není to rozstrojení z té silnice, který máš za sebou. Není, no. Což ale neznamená, že když to není na téhle mapě, že to tam opravdu není. Co to si to rozvíme? Třeba to je... to vůbec nevypadalo, že je to takhle v obci. To ne, no. Na kraji. Možná tam přibyl barák, tadyhle.
Ne, on tam byl. Jo, tohle. Ne, tenhle. Tohle. Tak aspoň město jsme trefili. Nějaký informace, no, to děkujem. Dům nebo chalupu? Karlovice, Vrbno, Ludvíkov. Tak Vrbno... Kemp Klíč. Tamhle nějaká 400... Není Vrbno u nás? Není, Vrbno je v Jeseníkách, pod ale pradědem. Tohle to je Karlovice. Se slezský označník autobusový. Ještě se rozdíl, není tam třeba číslo mostu? Tam nějaký číslo modrý je? Není tady nic. Ty jo, koukni ještě, no, co je tam? Nic. Nepřečtu. A ta zelená se důlka? To se nedá přečíst. Tady jsou Karlovice, Vrbno, Ludvíkov. Já znamenu Vrbnu pod pradědem. No, to je tady, ale. Kde je praděd? Tady, u Bruntálu. To je praděd. Vrbnu pod pradědem je tam nahoře. Tady. Jo. Vidíš, kde je Karlovice? Jo, Karlovice. A? Ludvíkov. Ludvíkov. Ten je tady. Takže jsme někdy ve Vrbně? Možná ve Vrbně jsme, no. Někde na řece. Nějaký velký silnici. Tamhle je totiž modrý čísílko. 400, tak to bude jedna z těch velkých. Kemp Dolina. Ale já myslím, že jsme tady. Jo. My jsme na zastávce, tak jsme tady. Koukáme na vest, jo? Dost dobrý. No, to mě poradil. Vodní zdroj. Kuřim, ne? Orlík. Orlík. Ne. Cože? Vodík. Potík. Kolín. Může to být cokoliv. Pěkný plot. Hele, 322 a... Trlovory. Tři dvory. Tři dvory. Tři dvory. Trlovory. Takže najdi si Pardubice nebo Hradec to je Králové. Olomouc? Tohle je Hradec Králové. Aha. A 300, kolik tam bylo číslo silnice? 322. Nech se koukni. 324 vidím. 322, 35. 23. 24. 323. 23. 24. No sakra pes. To je klasika. Vidím 24, no. 23 zase. 25, 28, ale to mě nebaví. Pohledej. 320, výborně. Už tam chybí jen ta 22. Už ji vidím, 322. No a ty dvory. Tři dvory. Taky projeď. Někam spíš tam. Černé zimní. No, no, tak dál za ještě. Nepokračuje? Nevidím. Bude někde pážovat určitě. Tak na druhou stranu tedy. Už nestíhám. Není. Uhersko. Ale najít by to asi šlo mít víc štěstí. Horní přím. Aha, tak to byl Kolín. Jo, jo, má dvě taky, ale Hradecký má. Dík za radu. No tak ty jsi chtěla Olomouc, to je ještě horší. Hele, to je... Jo, já teda nepoznávám. Mně to přišlo jako Březí, ale to není. To není Březí, to je maličká kaple, Březí je kostel. Jaký servis tam je? To bude nějaký severní Plzeňsko. To jo, no. Tachovsko. Jedna z těch obcí, kde není žádná nápověda. No, název tam bude Lohota. Jedna voka. Vůbec to není špatný, 620 km a bylo to Ostrovec. Ostrovec.
To by bylo zajímavé, tam jsme měli věc nabývat. Krty jsou taky zajímavý. Tady Tady je se ta něco taky. železnice, tak to by Jo, šlo. jo. A Blatno, je to vůbec pěkný. No. Jsem si změnil avatar a nejde se ho zbavit. Zatím jsem přišel na to, jak ho smazat. Dobře. Takže jsem přidal klobouk a brýle. Taky jsem mohl udělat holku. Mohl, můžu udělat příště. Tak ještě jednu dám. Lhota u Vsetína. Jsme u Vsetína. Zlín. Jsme na přímo 68. Nebude víc, jde více. 15 km od Vizuvy, jste docela daleko. 69. Kde je tady? 69? A my budeme někde, že byl v Itálii. Tak odpovídá vzdálenosti. Se ještě rozlítně na druhou stranu. Nic tam nepíšou, co? Hezký. Krásná. Tak FC Lhota u Vsetína. Tak zkusme Lhotu u To by Vsetína. mohla být nějaká to. Oho, Lhota u Vsetína. To by mohlo být Liptál. Tak nějakou zastávku. Se Tadyhle je sousedama. zastávka. Jsme na hlavní přímo, jo? A před mostem, vidím tam dobře most před náma. Vidíš asi. Ne. Není, myslíš? Těžko říct, nějaký násep. Je tady takováhle... Do centra. Není tady trůhelníček, takže tady nebudeme. Tak se podívej ještě po té silnici hlavní. Ještě hledej zastávku, můžeš trošku vejš. Bude vidět líp. Taky ne. Tady asi bude nějaká zastávka. No, je to, jsou tam zastávky, ty nevidíš? No, nevidím. No tady to jsou zastávky. No ale to není ona. Musí tam být Ičko ještě. Respektive Ypsilon. Co to řeší samo. No, ještě kousek. To je těžko říct, taky furt to, tak jsme byli Lhota? za Lhotou. Jo, byli jsme přímo v Lhotě. Ve Lhotě. Kouřim a Kolín, mezi 4 km od Kolína. No, hledej. Kouři mi dolů? Jo. Gbel. Mně se líbí Křeťhoř. Není tady nikde značka? Není tady vůbec nic. Tam je značka. Kultíře. Kutlíře. Nebyly to rovesnice jedna. Dobře. To je nějaký sever. No, to bude na Chodsko, ne? Krnov. Krnov. A Uvalno. Krnov. Nemůžu si vzpomenout, kde je Krnov. Kuřim. Já bych se podíval k tomu náchodu nahoru, jestli tam náhodou není Krnov. Vůbec nevím, kde je Krnov. Přibliž se. Ale přijde mi, že je známý. Je známý. Jakože hodně. No, tak tady není. Někde u Jeseníků? Nevím, prostě nevíme, kde je Krnov. Jak... Kelč. Víme, kde je Kelč? Teď to víme. To je ostuda. Spousta lidí neví, kde je Touškov. Bez komentáře. Nevím tady, prostě, tady kde je nebude Krnov. Na sever někam, někam k hranicím. Uvalno. Kde je Krnov? Na západě asi nebude. Někam to píchni. A kam? Někam, pak to ještě nepřepíchneš. No to už nebudu přepíchávat.
Nevím, kde je Krnov. Až tady, jo. A to je asi jiný Krnov, ne? Jo, ne, aha, to je přímo tady na hranicích. Aha. Pryč. Malá? Strážnice. Aha, a malá vrbka. Tam byl ten francouzský... Jo. Francouzský sochař. No. To nebyl Paul Cézanne. Nebyl. Počkej, strážnice, ale 17. Malá vrbku potřebujeme. Nebo velkou nad Veličkou. Mm-hmm. Nebo slab... Ne, to je daleko. Tadyhle je ostrožná lhota. Velká nad Veličkou. Mm-hmm. Hrubá vrbka. Jenom tři. Hrubá vrbka. Horní Němčí. Jak je tady Velič... je malá vrbka. Aha, to jo. 2 kilometry. No tak to budeme hrubý vrbce. Někde na křižovatce. Koukáme na jich před urbočkou. No aha, tak jo, jako se to dalo správně relativně. Je tady takovýhle rozcestí. To by mohlo být někde tady, co? Hmm. Je tady zastávka, není? Ne. No tak přímo tady ve vrbce byl co? Ten francouzský sochař. To byla hned velká slavnost. Tohle tady 70-letýho dětka po Slovácku. To jo, no. Vy mu ukázali tady naši tradiční kulturu, která byla jenom tady a napůl nahraná. To docela... Skoro. Já vím, kde jsme. Jo, jo. Čep. Cechu. Máme na kostel. To je bordel. Tady. Školní, přibliž se ještě. Cechovní. Tady, ne, tadyhle ten... Ty vidíš. Tady je... Byla tady. Cechovní, tadyhle. To jako zmizí, když to přiblížíš, jo? No, to je nepodstatná informace. Už je tam zpátky. Takhle úplně u baráku asi? Nebo jo, asi jo, dobře. Počkej, to je tohle. Nějaká lížka. Tadyhle jsme. Tady. Chep. Ten máme rádi. Vždycky, když to hlásí ve vlaku, tak řeknou příští zastávka. Chep. Chvíla ticha a pak pokračujou. Ale teďko už to tam byla ta pauza jinde. Protože tam původně bylo Chep hlavní nádraží a oni mezi tím to přejmenovali jenom na Chep. Výborně, no tak podobně jako minule, tak ještě jednou. Pojďme si dát nejhorší kolo nakonec. Třeba jako tady. Hele, Pňovany, Pernarec, kdy jsme? Černovice. Černovice. To jsou ty, které jsme věděli, že vůbec jsou. To je pravda. Pernarci je tady místní pekařství, už jsme určitě říkali mnohokrát, tak pro ty, co to nesledují pravidelně, kde dělají chleba a rohlíky pro půl kraje. Černovice. Tady budem. Přibliž se. Pňovany. My budeme tady. To je pěkná chalupa mimochodem. Něco většího. To vypadá jako v, to v Kralovicích. To už ne. Už ne. Dobrý dík. Miroslav. Kop. To vypadá na kop Moravskokrumlovský. Postaň. Slávie. Hodonínský. Hrozno Znojmo. No vidíš, tak jsme jdou Znojma. A jak se to jmenuje? Miroslav. Miroslav, už ji vidím. To bych řekla ho. Hele, restaurace Slávie. Bude tam i Kop. Nebo to nebyla restaurace? Je tady je Slávie. Jo, jo. A tam není ten krám. Je, tady. Tak my stojíme před úřadem. Zhruba tady. Dobrý. O, tak
To jsme někde pod Kunětickou horou. A není tady vůbec nic, Lukáši. No, tak to tam nic nebývá. Tak když tam dáváš bod, když tam není vůbec No, nic? je to v každý vesnici. Žádná není vynechaná. Dej to někam k to nějaký díry v severních Čechách. To nejsou severní Čechy. Ne, já nechci úplně do severní Čech. Krle. Vodě rady. No a potom jde úplně jinde. Kde to bylo? Tak to vnitřní Sudety, Mezholezy. Mezholezy, ale Mezholezy jsou i tady u nás. Jo. To je Vysočina. No, ba ne. Číměř. Číměř. Všechno ostatní nemám vědět. No. To myslím, když jsem to tam dával, jak to byla nejlepší pozice, aby na té ceduli bylo přečitelný aspoň něco. To není ale ikon. Není. To nebude Vysočina, to budou Jižní Čechy. Číměř. Tak to bude na pomezí. Někde na Pomezí, no. Tady už vidím Číměř. 3 km od Číměře. Je tam rybník uprostřed návsi. Což je tady asi všude, co? Severozápad. Ale tak prostě podívej se do Potoční, do Sedla. Jo, takhle koukáš přímo, to je dobrý. To mě nenapadlo. Sedlo? Hele. Kirche. Kirche. No tak jsme v sedle. Das Kirche. A teď kde? Kaple. Někde u rybníka. Nejsme u kaple, my jsme Jsme? někde v No. půlce. No. A nebo třeba ne. Nebo taky ne, no. Bílá. Kde je ten No, rybník? tam není rybník. No, to jsou Google mapy. Ty si děláš srandu. Já to nevidím, tohle tom náhledu. Tak to, ale to mě teda fakt... No, s ní se uděláme. Co pak to Tak asi je? to jsou severní... Nevím, jestli je to on nebo ne. A nebo ten... No, nebo tadyhle je cedule. Podsedice. Podsedice u... Dobří. Dobrý, jo. No, protože není to Vaškovice. tady, u Příbrami. Ty jo, možná jo, no. To jsou, že by to byly výsypky... To asi ne, hele. No, ale tak jako to, jak to chceš hledat nahoře? Tak se k tý Příbram ještě podívej, ale já si teda nejsem jistý. No, vypadalo to trošku, ale to To asi vypadalo ne. jako spíš hory, no. Tady jsou takzvané odvaly z uranové těžby. Podsedice tady nevidím nikde. No, tam, kde jsme byli, se někde podívej. Co? U štěku. Jak jsou tam ty tři, tak já ani jednu si nedokážu zapamatovat. Drahobuz. Co tam je? Nevím. Nějaká první třída, že jo? Lipkovany. Ale Podsedice. Klikni. A my jsme, jo? Podsedicích. Aha. U řeky. Koukáme na východ. To znamená, že seš tam správně. U řeky. Někde tady, no. Ještě kousíček. Tak. Dost dobrý. Dost dobrý. No, tak nakonec. Nevím, jestli to první kolo mělo o pár Škoda. bodů víc. Škoda toho úletu. Jinak by to vypadalo dobře. Tak Tak jo, jo. to je vše. Děkujeme, jste se dívali. Zahrajte si taky a příště naschle.